Ahoj všem, já vás zdravím. Mějte požehnaný den a požehnaný poslouchání. Dneska bych se chtěl bavit docela důležitý a rozsáhlý téma, to téma je deprese. Deprese, jak vzniká deprese, jak se dostávají lidi do depresí a co dělat, aby jakoby vypadnout, když se tak řeknu, z těch depresí, z těch myšlenek a z těch prostě jakoby věcí, který nás přišli a který nás prostě zahrabávají někam do země. Tohle téma jsem vybral proto, protože se často setkávám s lidmi, který tohle téma právě rozvíjí a baví se a trápí je to v jejich životech. Já si myslím, že ten, kdo mě nezná, kdo bude poprvé koukat na tohle video, tak já jsem Radek Bindera, jsem věřící, věřím v Boha, věřím v Ježíše Krista a věřím a čtu, miluji Boží slovo. A to Boží slovo věřící vede a to je takový ten ukazatel, takový ten směr a vyvádí nás z různých takových těch depresích a přejmě špatných smýšlení. A věřím tomu, že věřící člověk, který miluje Boha, který prostě jde, poznává, tak ten se nedostane, nebo nedostane určitě ten útok a může být ty situace, kdy se to snaží, aby ten člověk byl v depresi, ale člověk věřící, který miluje Boha a jde s Bohem, tak by v depresi určitě chodit neměl a ta deprese by na něj vůbec neměla prostě mít možnost vůbec se tam dostat. Ale vím, že hodně lidí je nevěřících a hodně lidí prostě neví, jak co z depresí, jak vzniká, jak prostě ty dveře, jaký jsou, jak pouštíme do sebe, do svého života. A jsou v takové pasti a hledají pomoc, jak ven. Vím, že chodí, ty lidi hledají psychiatra, psychologa, různý takovýhle odborníky a ptají se prostě, jakoby, jak z těch depresí a protože potom, když se ta deprese stane hloubš a hloubš a hloubš, tak potom ten, kdo kouká na tohle video a zažíval nějaký deprese nebo byl v těch depresích, tak ví, že potom je to takový, že je nervózní, stresový a prostě začne ho to trošku začne ho to ovládat. A ty deprese se můžou až tak, že jste na antidepresivích, depresivách, prostě prášky, a různý chemie a snažíte se to tlumit a snažíte se, až takovýhle fáze jsou a je to o tom jenom říci, jak vzniká deprese. A já věřím, že ten bod, jak vzniká deprese, že začíná v naší hlavě a je to špatným smýšlením. Já věřím tomu, že pokud člověk zažívá prostě nějaký období ve svém životě, kdy se mu nedaří, kdy má starosti, kdy má strachy a různý takovýhle věci, nebo prostě jakoby cítí se méně ceněj, cítí se prostě jakoby odstrčený a různý takovýhle věci, tak ta deprese většinou na ten život, na toho člověka prostě útočí. A ten člověk, pokud jakoby si bere všechny tyhle věci, tak tím je víc pro tu depresi, jakoby, že ji přitahuje. Jo? Je to takový, jakoby, že ten člověk furt je negativní, není prostě pozitivní a jo, nedaří se mi a tamhle to a prostě víc jakoby, to utočí a tady dostává se do depresí víc a víc. Takže deprese vzniká určitě podle mýho názoru a podle toho, co vím a bavím se s různými lidmi, tak deprese je zaručeně tím špatným myšlením, protože smýšlení je strašně důležitá věc. Když přemýšlím pozitivně, můžu sklízet pozitivní věci, ale když přemýšlím negativně, tak nemůžu čekat, že budu sklízet ty pozitivní věci. Ale naopak, budou sedít okolo mě ty negativní věci a já se furt zahrabávám níž a níž a níž. Deprese, ten člověk, zamakal bych, určitě jak ven z depresí, vždycky ta deprese obnáší
jakoby nějaký kořen toho, kde ta deprese, kde byl ten zrod, kde jakoby začala v tom myšlení, v tom prostě v té situaci, co se stalo. Deprese může být smrtí blízké rodiny, může to být odstrčení, může to být to, že se cítí méně ceněji, může to být prostě různý stupní dveře. A ta deprese, my jakoby musíme zamezit tomu, aby my jsme se utápěli v tom problému, aby my jsme přemýšleli pořád. Já dám příklad, jo. Když třeba budu méně ceně, někdo prostě jakoby furt mi bude říkat, ty jsi takový a takový, a ten člověk to přijme a začne o tom přemýšlet, tak se dostává jakoby do fáze, kdy je, jestli mi rozumíte teď, on je jakoby manipulovaný tím člověkem, protože jakoby on si to vzal, on něco řekl, přišlo něco jakoby k němu a on to přijal tím, že o tom přemýšlí. A jakmile pustí tu myšlenku a začne přemýšlet o tom, to, co vlastně k němu přišlo z těch úst, tak se, on se tím jakoby stává. Ono to je takový, jakoby, že ty, když přemýšlíš o nějaký věci a přemýšlíš o tom hloubš a hloubš a hloubš, tak ta myšlenka tě pomalu dostává a ty se dostáváš do toho, kam, nebo to, co přišlo, kam to chce. Rozumíš mi? A teď jakoby to špatné smýšlení pramení a ty už nejdeš po té cestě, jakoby po té dobré cestě toho pokoje a klidu a lásky, ale ty už jdeš po té cestě toho neklidu, toho takového, toho, že se zaměřuješ na to, co je špatný. Takže jestli tě můžu pozbudit, ať si kdo jsi. A věř mi, že když změníš myšlení, když změníš to, jak přemýšlíš, ty negativní věci odbourá ze svého života, tak já věřím tomu, že ty depresi vůbec nedá žádné místo, aby se chytla ve tvém životě. Protože do depresí a fakt se člověk dostává jenom tím, že prostě přemýšlíš pořád dokola, furt máš strach třeba, že něco se stane, nebo prostě a furt to na tebe útočí víc a víc a víc. Ne. Začni žít prostě úplně jinak. Začni žít. Neměj strach. Prostě začni žít. Takže se zvedni a začni. Víš, někdy třeba, jako kdybych slyšel, ale to není tak jednoduchý. Někdy prostě jsou situace, kdy ty situace jakoby tě mají a jsou prostě jakoby nad tvým životem. Jakoby. Ale chci ti říct jenom jednu věc. Ty, pokud budeš řízený zvenku, to znamená situací, bouřkou, která na tebe přijde, která se na tebe vrhá, tak ty v životě nemůžeš obstát. V nějaký zkoušek, když se na tebe řítí, protože ta zkouška, vždycky, když se na tebe řítí, tak jakoby ona tě dostane a ty se dostaneš pořád hlouš a hlouš a budeš se plácat v těch depresích. Ale když ty nezáleží, víš, já tě něco řeknu, oni ty zkoušky přichází na každého člověka, ale tam je důležitý, jak on půjde přes ty zkoušky, jak on prostě jakoby jde, postupuje a jak on prostě smýšlí a prostě veme ty zbraně, který má, jestli ho to dostane, nebo jestli je pevnej, jestli ty myšlenky, ty okolnosti ovládají, nebo jestli on je pánem v těch situacích. A tohle se musíme naučit my vzít prostě do rukou tyhle ty zbraně pardon, a nedávat místo nepříteli. Já tomu říkám, víte, pro ty z vás, kdo neví, tak úplně na rovinu. Já věřím, že Bůh je prostě Bohem. On nás miluje své jako svý děti. On nás tak miluje, že poslal prostě Ježíše, svýho syna, aby ten, kdo v něho uvěří, nezahyne, ale měl život věčný. A to je tak důležitý, kdy třeba člověk jakoby někde si říká, že jsem depresi, prostě proč se to děje, proč jsou prostě takovýhle věci. Ale já ti chci říct, a nechci to tady rozvádět, protože mám plno videí na to, kdy kážu o Bohu, kdy evangelium je něco, co je to nejvíc, co mě potkalo v mém životě a řeknu ti, že bych to za nic nikdy nevyměnil, je to prostě fakt dobrý a ty když to poznáš a pochopíš a začneš číst prostě Bibli, poznávat Boha, poznávat Otce, poznávat toho, že
jakoby, že tady fakt někdo je, a co když je, co když je, co když tady je ten Bůh, co když prostě jakoby je to pravda. A nebudeš poslouchat ty myšlenky, kdy, nebo o těch lidí, kdy ti budou říkat, hele, nevěř tomu, to je prostě blbost, budeš fanatik a budeš já nevím jaký. Problém je ten, že na světě je plno instituce nebo církví a plno prostě vír, když tak řeknu, těch, že člověk se nevyzná v tom, která víra je pravá, co vlastně je pravý, protože ty falešné věci jakoby zabíjí tu pravost, jo, jakoby snaží se to pošpinit. Já říkám jednu věc, jo. Když máte třeba 5 000 korun, a proč existují padělky těch 5 000 korun? Proč je padělek 5 000 korun? Protože ta 5 000 korun má hodnotu. Když máš 10 korun třeba, tak nebudeš padělat 10 korun, protože se ti to nevyplatí, nemá to hodnotu. Ale když máš 5 000 korun a začneš padělat 5 000, tak má to nějakou hodnotu. Riskuješ prostě, protože to má hodnotu. A tak je to i s církví, tak je to prostě i s vírou. Řeknu ti, že logicky je jenom jedna dobrá cesta, správná cesta je jenom jedna. Nejsou 4 cesty, je jedna cesta. Je jeden život, jedna cesta, jedna pravda. A teď si vem, že ty jakoby poznáváš a teď která je ta pravda, ale víš co, a to je to samé jako s církví. Je jedna církev pravá, která je prostě, když to tak řeknu, Bůh od Boha, která je nevěsta Boží. Ale ostatní jsou, nechci říct falešní, ale prostě nemají s Bohem nic společného, ale jakoby je to takovou pod takovou zástěrkou, to je duchovní, a lidi, když tomu jakoby nerozumí a nevidí do toho, tak berou do jednoho pytle a nevidí tu pravost, jakoby tu cestu. A chci ti říct a pozbudit, že opravdová víra, když nevíš, že jsi takový jakoby hledající a prostě vidíš, jakoby, co se děje a nejsi takový, že bych to hned zavrch, máš srdce pro to. Tak opravdová je Bůh, opravdová víra je jedným slovem láska. Bůh je láska, on nás miluje, i když jakoby si říkáš, ne, ale chci ti říct, poznáš víru podle lásky. Když je tam slovíčko musíš, když je tam to, že se cítíš tlačený, nebo zákon, když něco jakoby děláš a nebo někdo tě tlačí do něčeho a ty nechceš, cítíš tam neklid, nepokoj, tak to není nikdy Bůh, protože Bůh tě nebude nikdy tlačit, nikdy nebude říkat musíš, ale vždycky tě dá na výběr a ty se rozhodneš, jestli jeho nebo ne. Je to prostě o tom, že on tě miluje. A podle lásky, podle ovoce, podle lásky prostě poznáš pravou víru, pravýho Boha. Poznáš, jo, to je prostě jakoby láska, to je ono. Samozřejmě, že ta láska má svý pravidla. A láska znamená to, že ty miluješ svého bližního, že ty se prostě učíš ho milovat, ty se učíš prostě jít a jsi v té lásce. A když jsi v lásce, tak zamezuješ přístup depresi, zamezuješ přístup různým věcem, které na tebe tlačí, protože ta láska je opalený, ty se jako opalený hledáš, našel si Boha, lásku. Když jakoby ty jdeš tou cestou, tak ty objevuješ nový a nový věci a je to jako kdyby ty jsi se znovu narodil, když jakoby najdeš Boha, najdeš prostě tyhle ty věci, které jsou pozitivní a které jsou tak perfektní, že v tom uvidíš tu krásu. A ty začneš prostě růst a obnovovat jako Božím slovem Biblí. Začneš obnovovat svůj mysl. A začneš kráčet, prostě chodit po té cestě. Tak najednou se začneš měnit. A začneš se měnit takovým způsobem, že to, co ti předtím dělalo blbě a to, co tě sráželo a dostávalo do těch depresí a do různých věcí, tak se to bude od tebe odrážet a už to na tebe nebude mít vliv. Je to takový jako, že dřív by tě to úplně vytočilo a dostalo, ale teď se ti to úplně odrazí. Proč? Protože se necháš, tvoje srdce bude změněný Bohem a necháš se měnit a prostě jakoby já jsem nebyl jako pořád věřící, já jsem byl nevěřící, jako chodil jsem se bavit a prostě různý věci jakoby prostě ve světě jako je třeba některý z vás a ale víš co, ono vždycky, když slyšíš třeba o Bohu, tak si řekneš v hlavě
víš, ono, jakoby Bůh, a tady to, a kdyby, by, prostě různý takový špatný věci. Ale jestliže Bůh je láska, a jestliže Boží slovo je láska, a ne, nejsou tam, nenutíte, není tam žádný zákon, není tam prostě, že musíš něco dávat, musíš něco platit, a není, nejsou tam takovýhle věci, tak proč, ale úplně logicky, proč ty lidi hned, jakoby, Bůh, přitom je to láska, proč? Rozumíte mi, co myslím? Oni odmítají tu lásku. Oni nechtějí, přitom jakoby slovo Bůh, když řekneš, tak jakoby každý reaguje nějak, každý prostě většinou jakoby reaguje tak, že nechce mít nic společného, ale když si to uvědomíš, tak vlastně slovo Bůh je láska. A je to proto, protože oni ty lidi tak, když reagují, tak slyší, protože ten svět jim nabízí to, že oni se setkávají třeba s falešným učením, s falešným takzvaným, kdo si říká, že je Bohu a že věří v Boha. A přitom to jsou jenom takový, který nepoznali pravýho Boha, aby mohli prezentovat pravýho Boha, aby mohli prezentovat lásku. Ale je to spíš o zákoně a je to spíš o katolismu a o kostele a je to spíš takový, jakoby všechno v pozovkách, nechci to, ale je to takový umělý. A pak ty lidi mají takovýhle názory a slyší to. Aniž by poznali prostě, že tady je něco víc, že tady je něco to praví. Někdo, kdo nás opravdu miluje a někdo, kdo prostě ty jdeš a žiješ tím a potkáváš a chceš zachraňovat ty lidi. Chceš prostě jakoby říct, že tady je někdo pro ně. Chceš jim podat tu ruku a vytáhnout je pryč. Říkám ti, jestli jsi se dostal až sem, nějaká 17. minuta běží. A jestli, říkám ti to za srdce, říkám ti to úplně upřímně, jestli máš srdce pro změnu, chceš se dostat z těch depresí, chceš se dostat jakoby z těch myšlenek a z takového toho kolotoče, takového prostě sevření, tak jako tvůj brácha tě pozbuzuju. Začni smýšlet jinak. Začni nový život v tom, že začneš smýšlet jinak. Nenech se pohltit a nenech se dostávat víc a víc a hloubic. Já tě pozbuzuju a taky tě pozbuzuju k tomu, aby si třeba i napsal nebo prostě se ozval. A není problém si sednout, není problém si dát kafe nebo čaj nebo cokoliv. A pokecat, rozebrat to a prostě společnýma silama. A s Bohem, poznat Boha a prostě tu depresi zahnat tam, kam patří. Protože ty jsi nebyl stvořený, pro depresi a pro různý takovýhle věci. Ty jsi byl stvořený pro lásku. A Bůh ti tu lásku nabízí. Tak to vem do svých rukou. A nevšimne si těch negativních, těch prostě špatných řečí. Protože ty nejsi náhodou na tom světě. Ty jsi tady proto, protože jsi Boží syn. A jestliže nejsi a říkáš si, že jsem hříšník, tak zatím jsi hříšník, ale nech to, aby to Bůh vzal, aby to změnil na toho, aby se byl spravedlivý před Bohem. Díky odpuštění hříchu, díky tomu, že přijmeš jeho syna jako Ježíše, jako spasitele. A díky tomu on tě odpustí hříchy, on tě odpustil, ale on tě odmyje. A můžeš začít žít nový život. A já ti říkám, že tam začneš žít. Plný život lásky, svobody, pravdy, pokoje, protože Bůh je láska, pokoj, radost, trpělivost a různý tyhle ty věci, co přináší prostě láska v životě. Já tě povzbuzuju a jestli si až teď je 20. minuta a koukáš na to, tak mi dovol, abych se za tebe, ať si kdo si pomodlil, protože věřím tomu, že Bůh nebude mlčet, protože on miluje, on tě miluje a chce, aby si už neprocházel těmahle depresama, aby si neprocházel těmahle stavama, ale on chce, aby si měl radost, pokoj a lásku. On chce, aby tu lásku a radost, aby z tebe proudila, aby ty si mohl dávat ostatním lidem radost, lásku a pokoj, aby ty si byl tím strůjcem, kdo dává zase tyhle ty věci těm druhým. Takže ať si kdo si. Drahý Ježíši, děkuji ti za toho,
kdo sleduje právě teď tuhle nahrávku, tuhle video. Děkuji ti za to upřímný a otevřený srdce ve jménu Ježíše. Já se modlím a dávám ti to právě teď, Duchu Svatý, a děkuji ti, že se dotýkáš těch lidí. Děkuji ti, že ten, kdo se kouká až do téhle chvíle, že to srdce je otevřený, a já ti děkuji, ten, kdo hledá a je touží potom, tak ty mu to dáš. A já se za to modlím a já říkám, deprese, ty jsi skončila v jeho životě. Ty nemáš místo. Já ti říkám, přikazuji ti ve jménu Ježíše Krista, vypadni od něj. Tělo obnov se, smýšlení obnov se ve jménu Ježíše. Duchu Svatý, děkuji ti, že se dotýkáš těch lidí. Děkuji ti, že bereš pryč veškeré věci a veškeré deprese. Veškerá temnota nemá na ně vliv ve jménu Ježíše. Buďte ve světle, poznejte Boha, poznejte pravdu a ta vás vysvobodí, protože Bůh je pravda, Bůh je láska, cesta a život ve jménu Ježíše. Ve jménu Ježíše. Šindarabase. Ve jménu Ježíše. Amen. Mějte vítězný den a nikdy neházejte flintu do žita, protože vždycky je naděj. A ta náděj má jméno Ježíš. Ať tomu věříš, nebo nevěříš. Vyzkoušej to. Věř tomu. Protože on tě miluje. On jediný tě miluje takovou láskou, kterou se nedokážeš ani představit. Buď ženej.